Co máte za problém, pánové? Máme tady jednoho divocha. Vážně? Armáda si vždycky poradila s divokými koňmi. A tenhle nebude výjimkou. Vzpomínám si, když se mi poprvé připletl do cesty chřestýš. Skroťte to zvíře, seržante. Provedu. I když tenhle jako chřestýš nevypadal, úlisný jako had byl. Drž tu mrchu, drž ho. A, drž ho. Fajn, Murphy, teď... Víha, ten je ale divoký. Uvidíme, jestli mu to zůstane, až s ním skončí. No, no. Tak ty se chceš prát. Dobře. Ať je dobře uvázaný. Murphy, dej pozor. Je divoký. Jsi v pořádku, Murphy? Murphy, jsi v pořádku? Desátníku, svolejte dobrovolníky, kteří ho odvedou do maštale. Do maštale ne. Pane? Do ohrady. Je na čase to zvíře skrotit.